Ulovím let, nejistá sezóna a vrchní prchni. Na druhou kolej přijel osobní vlak z Lizovic. To já dělám i jiný věci. Tři slavné české komedie v režii Ladislava Smoljaka můžete právě teď koupit jako speciální komplet za speciální cenu. Za 4 minuty začne největší akce v dějinách stěhování. Největší akce v dějinách stěhování, radosti a starosti divadla Járy Cimrmana a vzestup a pád Falešného vrchního objednávejte na VHS nebo DVD. A je po ptáka. Stěrače stírají, odstřikovače stříkají. Že se vám do toho pletu, pane Pařízek, ale ty stěrače, odstřikovače, to nemusíte hlásit, to přece vidíte. Kulový blesk, nejistá sezóna a vrchní prchní vychází v kompletu na VHS za 1190 korun a na DVD 390 korun. Volejte Maxi Teleshopping na telefonním čísle 222 074 122 a do 14 dnů obdržíte exkluzivní balení trojkompletu filmu Ladislava Smoljaka na dovírku. Tento způsob léra zdá se mi poněkud nešťastný. Přemýšlíte i přídle a ten druh nepřiměřeného obžest. Nejen rozmarné léto vás znovu uvádí. Dovolím si vás pozvat na seriózní představení. Filmy Jiřího Mencla v jedinečné kolekci české kinematografie na třech VHS nebo třech DVD. Hezkých holek je šlakovitě málo. A však jsou. Nudíte se, kupte si vehlídka bývala. S výtečnou komedií Postřižiny a hlučným strýcem Pepinem se rozhodně nudit nebudete. Jeď do Pelhřimova, prohlídni si krematorium, ať víš, do čeho jdeš. A vy si můžete spolu s panem doktorem Pátkem i Otíkem prohlédnout Svěrákovou vesničku Mou střediskovou nyní na DVD. 3 DVD obdržíte za 1390 korun, nebo stejný komplet 3 VHS za 1190 korun. Volejte kdykoliv a do 14 dnů obdržíte objednané zboží na dovírku. Papi, nalejte to pivo z okén, podívejte se, jak vypadá.